padá. Jedeme na 60-kilometrový orientační závod. Máme úkoly, jo, sebou a trasu zaznamenanou a odjíždíme s dalšími 160 vozy. Počkej, já bych, tam ne, jedeme. Tady. Hrozně moc, strašně moc. Sanitka, policajti, oktávky se střechou, bez střechy a tak dále, no všechno možný, krásný. No takže my jsme to stihli úplně na knop. My jsme dojeli, přesedli a jedeme. Takže teď pak se budou dvakrát na semaforech rovně, jo? Necelý příklad. No starou, Ondrovou. No Ondra jde se svojí oktávkou, se starou oktávkou. A jedeme z Hradce, z Malžovic. No, tak jo. Tereska navádí. Ahoj. Tereska navádí Ondru, tady je mapa. A držte nám palce, my vám to Jack, vidět. Ahoj. Ondra a oktávka. Takhle ho frndíme. Až bude Fiat takhle stejně starý jako tahle oktávka, tak sníme klobouk. Takže jsme na srazu Hradci Králové, historických vozů Škoda. Teď jedeme teda na orientační závod, cirka 60 kilometrů. Třeba i více, možná, že i více. Nemáme GPSky, to dřív nebylo. Máme jenom takovouhle mapu. A podle téhle mapy my se orientujeme a pojedeme. Čekoušek, máme tady Pejska, Jacka, ten už to znal. Ten už nemůže. Už dostal infarkt. Nebo je fakt hotový už. Asi je hotový. No, máme hlavně za celou dobu, co máme oktávku, než za ten rok, máme poprvé plnou nádrž. Jo. Takže plná nádrž, to je důležitý, mít plnou nádrž, Ondro. To je hodně důležitý. Protože nevíme, s kama pojedeme a teďka pojedeme na první. To jsou první teďka. Rovně a na druhých rovně a myslím si, že přijedeme na Hradecký okruh a tam se dáme vpravo. Tak uvidíme, no. Hlavně musíme, Ondro, brzdit dřív zde. Jo? Vezmeme motorem. Přesně vím, kde jsme. Že jedeme do Hradce. Aby jsme to prostě... Stojíme, byť musíš to zkontrolovat. Takže takhle, no. Je to prostě mazec. Dobrý. Taky bych potřebovala. Takže na prvních semaforech jedeme rovně. Rovně, na druhých taktéž. Na druhý taky jak. Takhle jsme jezdili Rally Ravy se sanitkou, Ondro. Tadyhle s tou mapou, takovouhle. Jo. No, sestřička mě s doktorem naváděli. Já si myslím, že mi je cesta úplně jasná. Hradec, Lípa, Sadová, Sovětice. Je to dobrý. My jsme už byli na Chlumu.